Dámy a pánové, já jsem jak v Jiříkově vidění. Nezlobte se, pane poslanče Schwarzenbergu prostřednictvím pana předsedajícího, o mě se pokouší infarkt z vašich slov. Vy tady říkáte, že je legitimní, aby země nasadila vojáky proti svým občanům. Mi říkáte tady vy, který jste v roce 99 podporoval bombardování Jugoslávie, když ozbrojené skupiny UČK rabovali a bombardovali a zabíjeli v Srbsku. Vy jste nechali ukrást Srbsku jeho zemi. Vy jste řekli, že to je legální, nechali jste si to posvětit kdečím a teď tady moralizujete, apelujete. Pane předsedající, prostřednictvím vás, já si velice vás vážím jako člověka, který má určitá léta, ale vy jste mě teď šokoval tím pokrytectvím. Prosím vás, už tady nevystupujte. To je přeci nemorální. Vy jste jezdili na Majdan podporovat ty skupiny a ty aktivisty bez toho, aniž byste jim řekli, že si nepřejete, aby extrémní skupiny byly ozbrojené a bojovaly. Vy jste tam prostě jezdili podporovat to a toto přerostlo. Ten scénář je naprosto stejný, který jste udělali na Balkáně. Vy jste se stejně dívali na Sýrii, na Líbii a teď tady moralizujete a řeknete, no teď je legitimní, že ta vláda tam bude bombardovat a bojovat se svými lidmi. Ale v jiných zemích, když se ta vláda bránila proti interventům, kteří byli vyzbrojeni ze zahraničí, tam vám to nevadilo. Tam jste prostě tomu Srbsku to Kosovo ukradli. To je absurdní, co jsem tady slyšel. Promiňte mi, že jsem se takhle rozběsnil. Děkuji panu poslanci. Další faktickou poznámkou paní